Zdar tady Pumpiš a dnes si tu povíme, jestli se Mázové ještě někdy objeví v seriálu Ordinace v růžové zahradě. Petr Rychví odhalil fotky, kde je Jarmila, Alena, Česťa, Jakub a Lucie u Jakubovy promoce. Jako vždycky jsem doufal, že z Jakuba se stane doktor a bude tam taky na oddělení. Je tam vlastně napsané poslední natáčecí den. A klidně nás všichni můžou herci z ordinace 3, tím, že to končí. Podle mého ordinace 3 skutečně bude. Nebudou tam všechny původní postavy, jako třeba květa, vyvík, tien a tak. Ale budou tam postavy nové a některé staré. Protože Robert Jaškov říkal, že ho zatím k natáčení nepřizvali. Protože jak čestě odcházel, tak ona mu řekla, že je to zrušené. Ale on jí řekl, že za tu dobu, co on bude pryč v Holandsku, že určitě najdou nějaký peníze. Podle mě to centrum opravdu bude v seriálu. V to doufám, fakt v to doufám. Takže zatím zdar u dalšího videa. Think it's easy.